bwana chao dogo. Bwana bongo sana. Ate place na kuchanga bwana. Wapi? Huyo kuna. Ule na mkuu. Huyo. Ndio kita place wale. Abi Mr. Big one. No, not so big. Small. Medium. Benga! Jacob! Ouais! Wagner! Benga! Benga! Big one? Oh. Oui, oui, big one. Oh, baby. Bébé! Kati. Kati. Surtout t'en as kuna. Ngana ibi pour ça ma ndenge sala ka uchanga tembe. Leta Jacob, tout To mbele tu na kata bo. So can we Kuna on the boat? Because maybe we can be, you know, we are afraid of the cars. We can put in the boat, put it in the water. Zkusím detail. Yeah. We need to go somewhere where Daniel can go to the water. Acha kata bo. So why not put it in the water? Huh? Tu démarrer. Wote ni bitu kwa sababu. Ifachi na kata boya kata kwa. Use mic. Esa pesi nzela simba. Leta Jacob yao. So can we? Yes. We start the engine. Přines mi díou. Can we start the engine now? No, not yet. We are fine. For the moment. Jsme ji tu chytili. Super v Černé řece, no přesně. Je to doma! Ani nevíte, jak jsem šťastný za tuhletu rybu, protože je to moje první větší benga v Černé řece. 15 let uplynulo od té doby, kdy Douglas Dunn velkou bengu v řece Maindobě ulovil a tentokrát je v mých rukou. Mám obrovskou radost. Yes! Ano, je to tam!
Mám obrovskou radost, ani nevíte jakou. Douglas Dunn přibližně před 30 lety chytil bengu Hydrocinus golias v Černé Řece. Od té doby jí svírám já poprvé v náručí. Mám obrovskou radost. Má první větší benga z Černé řeky, Maindombe. Vydrž, vydrž. Co dělám, jo? Jo. Takhle to vem jednou bez mluvení celek. Celou rybu, víš, myslím. Klidně mi zahraj i to samotné vytahování bez mluvení, jo? Jenom za ocas. Jo. Tam to je natočený předtím. Všechno. Jo. Jedem. Takhle. Jo. Jo. OK. Ty vole, to by bylo podvodní kamerou, vole, jak... Že jo? Dobrý je to. Ne, víš, co myslím? A takhle je to dobrý. Podvodní kamerou, jenom jak šáhnu těmi kleště má na střihově, hrozně zajímavý. Dej mu ten foťák do ruky ještě. Pojďme, když máme čas, vole, to... A Takže- já ji Pepovi pustím, strčím ruce nad hladinu a chytím jí, vole. Jo. Možná, vole. No možná, to je jedno. Jeď. Já mám těch chodníků moc. Počkej. Takhle ji budu mít, jo? Jo. Padá dobře? Jo. 1, 4. Tak do vody. A musíš ty se s tím sklánět. Ty kleště si vyndej. Já jí dám takhle, ne, pusu. No, Můžu? no, zkus to. Můžu? Jo. Počkej. No, všechno jinak. Ať ti to, vole, to. Jedu.